vyrážíme na vodopád Milona na Krétě a doufáme, že to bude lepší vodopád než na Sázavě, protože jsme si kvůli němu museli přistát a tak si dáme ranní procházku. Na vodopád není opravdu nejsnažší, to jsme nečekali, ale snad tam dorazíme v pohodě. Wow. Tak cesta na vodopády byla náročná, ale stálo to za to, opravdu doporučuji.